Vedle dvou nejvyšších hokejových soutěží startuje tento týden taky parahokejová liga. Zlínský tým bude opět hodně spoléhat na početnou kolonii slovenských reprezentantů. Tu před novou sezónou ještě rozšířil brankář Eduard Lepáček, který přišel z Havířova. Išiel som aj s tým do Zlína, že mám tam chalanov z reprezentácie. Blíži sa nám kvalifikácia v Norsku a ak to dobre dopadne, tak paralympiáda v Miláne. Vysvětluje sledžhokejový brankář Eduard Lepáček, proč se rozhodl pro přesun z Havířova do Zlína. V tamním týmu se totiž potká hned s 6 dalšími slovenskými hráči, které v listopadu čeká kvalifikační turnaje o postup na paralympijské hry. Ide prakticky o všetko a je dobré byť s chalanmi a bude dobrá partia. 31letý Lepáček už zkušenosti s paralympiádou má. V roce 2022 se zúčastnil her v Pekingu. Vynikajúci zážitok, aj keď vtedy sme mali ten COVID, tak to nebolo také, že super moc, ale ta atmosféra a všetko zažiť, to je niečo neskutočné. Teď se ale golman soustředí hlavně na víkendový start parahokejové ligy. Ve Zlíně absolvuje v sobotu jeden trénink. V neděli před 11. dopoledne už ho čeká úvodní domácí duel proti Pardubicím. Dobre sa zohrať s týmom, pretože sú noví ako pre mňa. Aj keď moji chalani zo Slovenska tých poznám, ale tak z zlínskych až tak moc dobre nie. Tak to bude taká, pre mňa to bude také zoznamovanie sa aj s týmom, aj s realizačným týmom. Zlínští sledžhokejisté před pandemií COVID-19 dominovali české lize a mezi roky 2015 až 2019 vyhráli 5 titulů v řadě. Od roku 2022 vládnou soutěži Karlovy Vary a Zlín se v uplynulých 2 sezónách nedostal ani mezi nejlepší 4. Brankářská posila ale věří, že kvalita v týmu stále je. Stále, len tam je troška možno chyba 1-2 hráči ešte taký a ja si myslím, že túto sezónu sa možno podarí to play-off utrhnúť a hrať možno tie prvé priečky. Úvodní duel s Pardubicemi bude pro zlínské sledžhokejisty zajímavý test na start sezóny. Východočeši totiž minulý ročník zakončili ziskem stříbrných medailí.